Ahoj maminko, chtěl bych ti tímto videem poděkovat a popřát ti k těm 41. narozeninám hodně štěstí, lásky a hlavně zdraví, aby jsme tě tu měli dalších 1000 let. Děkuji ti za všechno, co jsi pro mě a pro nás udělala a co ještě pro nás uděláš. Užij si video a ještě jednou ti děkujeme, maminko. Dnes máš svůj den, život letí ti dál a píše ti ten, kdo tě má v srdci rád. A tahle píseň ode mě je dárek mý přání. Dnes máš svůj den, kdy tě přivítal svět, ať s úsměvem vkročíš do dalších let, ať spoustu dobrých přátel na blízku máš, vždy máš. Přeji ti v lásce žít, zdraví a sílu mít. Štěstí ti od srdce teď posílám k narozeninám. Tohle je přání pro tebe, ať ti dá křídla do nebe. Nejhezčí dárek chci ti dát k narozeninám. Posílám přání v tónech zní, od srdce dárek nevšední. Vždyť si ten nejlepší člověk v mém světě. Já přeji, ať štěstí ti kvete. Dárek můj není od zlata klíč, pro mě ty víš, znamenáš mnohem víc. Ty nejcennější věci nelze koupit ani za milion. Teď máš svůj den, je to oslava tvá, tak splni si sen, všechna přání, co máš, stanou se skutečností neskutečnou, když svíčky zhasnou. Neboj se svý slyšet, jako zvon rozeznít, a po čem ty nejvíc toužíš, ať se ti splní k narozeninám. Tohle je přání pro tebe, ať ti dá křídla do nebe. Nejhezčí dárek chci ti dát k narozeninám. Posílám přání v tónech zní, od srdce dárek nevšední. Vždyť si ten nejlepší člověk v mém světě. Já přeji, ať štěstí ti kvete. Chci ti říct, že jsi pro mě hodně důležitým člověkem a přeji ti, ať tě na tvé životní cestě provází jen ty nejkrásnější okamžiky plné lásky a štěstí. Tahle písnička, tak to je pro tebe. Tohle je přání pro tebe, ať ti dá křídla do nebe. Nejhezčí dárek chci ti dát k narozeninám. Posílám přání v tónech zní, od srdce dárek nevšední. Vždyť si ten nejlepší člověk v mém světě. Já přeji, ať štěstí ti kvete, tak všechno nejlepší.